saně podíval. Ten jel jak... Rovněž jsem zaznamenal produkci feromonů a další známky sexuálního vzrušení. Brz děkujte, to je dost osobní. Lidí se na ně obracelo o pomoc. V některých regionech ještě byl nárůst žadatelů až 30%. Marian Jurečka dál zůstane šéfem KDU-ČSL i ministrem práce. Celostátní výbor lidovců ho večer podpořil v tajném hlasování. Jurečka spolustraníkům nabídl svou rezignaci, a to kvůli večírku na ministerstvu. V každé vesnici se najde tupec. Ty si myslíš, že tam chceš jít do té jednosměrky? Takže když jsou ještě s tí strujce, ano. Já vím o drogách už tolik, že bych si mohla otevřít chráněnou dílnu, Cirko. Kočka honí myš. Viděli jste? Ano. Normálně myš běžela před ní a kočka za ní. Další kočka.